Where was the other? Good performance so far by Ed Nazar. On top of his goal, he's Hallo? Víte, já bych vám strašně rád pomohl, ale já nevím jak. Jako zabrat vás u mě, jo? No dobře, tak přijďte. 2000 years later. A co se vlastně Tiborovi v Opavě líbilo? Voda. Jídlo. Obchody. Autobusy. Domy.